Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová. Dnes si budeme... A trend číslo jedna, který si nyní aktuálně představíme s kolekcí Monary a jejich podtitul Řím, nám dává jasně znát, že se jedná o zvířecí vzory. Ano, milé ženy, trend číslo jedna jsou zvířecí vzory a tady teda vidíte zebru. Zebří vzory jsou vyloženě kontrastní záležitost, to znamená velmi vhodné pro zimní typ a to podotýkám hlavně u těchto hodně bílo-černých, kde když už máme tu transparentní pružnou síťovinku, tak tam už se jedná o takovou šedočernou, dá se říct, že by zvládl i ten letní typ, tento kontrast, tuto sitost. Každopádně jedná se o výrazný print, výrazná záležitost, která si žádá jako doplněk výraz. Limetová, oranžová, pink, královsky modrá, ostře žlutá. To jsou barvy, které skvěle podpoří a doplní právě tyto zvířecí vzory v zebřím motivu. Tady máme šaty, které, milé ženy, vřele doporučuji typu postavy jablíčko, protože jakmile máte trošičku v partii bříška nějaké to kilo navíc, lehce se to schová právě v tom nádherném vzoru a také v tomto střihu, který je pro Monary tak typický. Kapuce samozřejmě poutá pozornost nahoru, to už my všechny víme. A mě velmi baví ta gramáž, která je tak akorát, aby v ní nebylo horko, ale zároveň tak, aby vám nešlo prostě všechno vidět, když se jenom pootočíte, protože chceme se cítit pohodlně, ale chceme také dobře vypadat. A druhý model, který je šatový a já představuji záměrně trošičku déle ty šaty, protože Monary příliš šatů nemívalo a proto říkám minulý čas, protože znám kolekci letní a tam těch šatů teda bude docela dost, takže se máte nač těšit, ale to už předbíhám. Zavinovací střih, ten je... glamour pro všechny ženy, ať už jste rovný útlý sloup, anebo jste tvarovaná prsa, pas, boky, krev a mlíko. Všechny tyto ženy budou vypadat báječně v zavinovacím střihu. Je to opravdu nádhera už pro ten materiál, který je pružný, transparentní na rukávech, ale v hlavní partii už je vlastně počitý. Vidíte to tady tón v tónu, všecko je to nádherně provedeno. No a výstřih je samozřejmě hlubší V, ale zase záleží, jak vy zavážete samozřejmě tu vazačku, tak tak bude hluboký. No a já už přepínám do studia, respektive teda na obchod, kde si ukážeme, jak se popasovala Jana s Míšou se zebřím vzorem. A já tak marně pátrám, jestli vůbec nějaký zebří vzor jedna z nich má a mám pocit, že nemá. Takže pojďme se podívat, protože to byla paráda, já už samozřejmě výsledek znám a moc se jim to povedlo. Takže zdravím tamhle na obchod a kdo by to nemohl vydržet, tak znovu podotýkám www.lagabriela.cz a jinak celá kolekce je k dispozici u nás na prodejně v Opavě Ostrožná 38 a já už mizím. Vybrali jsme, okay, dá se říct, šatům, které vypadají i možná elegantně, tak jsme vybrali Jani, respektive Jana nám nastajlovala, úplně jiné boty. A máme téma Řím, kolekce Řím od Monary. A vy jste tady teď před chvilkou povídala, že byste si to vzala na dovolenou, tak nám to řekněte. Proč? Proč tyhle boty? Protože jsou mega, ale opravdu musím říct to slovo, mega pohodlné. Sama bych nevěřila, ale to je jak dech. Má to nastavitelné pásky, takže opravdu i kdo má třeba větší nožku nebo nateklou nožku a potřebuje ty pásky regulovat, tak za mě ideální bota. Je to, to na sobě nemáte barvu, kromě toho akcentu té boty. A takhle vlastně se skládá šatník, pokud člověk třeba neholduje těm barvám, nebo si jich bojí. Takže za mě takhle vidět turistku v Římě, co říkáte, Míšo, to je nádhera, že? Než nějaké prostě věci, které možná my vnímáme na turistiku, že teď přijde to jaro a lidi budou jezdit na ty, co holky, na ty poznávačky třeba a tak, do těch měst. To přesně začíná, takže... A velká taška, hodně se tam toho vejde. Přesně, tak dáte tam pití, dáte tam doklady. A hlavně, když máte strach třeba opravdu ve velkém městě, takže si to můžete dát takhle a jdete. Prostě geniální. Ale když budete večer na večeři, budete chtít udělat trošku jinak, tak si vezmete ala pokrčenou. Ano, ano, ano.
Beate Hejmentašku, přesně tak. Takže zkombinovala to Jana nádherně. Za mě absolutně dokonalý outfit, který si dokážu představit na mnoha postavách. To je taky dobré tady říct, že i žena třeba, co Jani, taková velikost 44. Rozhodně. My opravdu těch tyhle šaty máme i ve velkých, větších velikostech, protože víme, že zrovna zavinovací šaty opravdu padnou všem velikostem, takže se jich vůbec nebojíte. A trend číslo dvě je můj velmi oblíbený. Kdo mě zná, tak ví, že u mě v šatníku tento trend najdete vždycky, ať se to nosí nebo nenosí, protože já osobně miluji široké kalhoty. A pozor, milé ženy, Monary vytvořilo široké kalhoty, které jsou vyloženě hodně vysoko do pasu. Tady je pasová linie a ještě materiál lehce nad pas. Já jsem docela dost vysoká, měřím 1,75 m a u mě můžete vidět, že já opravdu mám ty kalhoty až nad pupík. To znamená i s crop topem, přestože ten pupík u mě není výstavní. Ano, prostě mám za sebou 3 děti, 3 porody, takže to bříško už dostalo svoje. A dá se říct, že už neukazuju úplně jakoby, chápete, tyto partie ven. Už to šlo takzvaně. Ty z vás, které mohou, tak gratuluji. Ty z vás, které nemohou, tak tyto kalhoty jsou pro vás must have. Prostě něco, co tam potřebujete. Protože vypadají prostě aktuálně. Jsou ze skvělého materiálu, který se jmenuje Liocel. To je materiál, který je antibakteriální, je úžasný, co se týká vlastností, chladivý, padavý a s takovým lehkým odleskem. Kalhoty mají vzadu lištové kapsy, mají opravdu klínové kapsy vepředu, vypadají báječně oblečené, je to taková ta elegance, ale ta elegance možná v té béžové mírně doležerná, mírně doukázala, je to taková hra, záleží, co si vezmete nahoru. A protože ty kalhoty opravdu patří mezi pilíře tady té kolekce, která má podtitul Řím, tak jsme vám je vzali hned rovnou ve dvou variantách. A teď si říkáte, možná na kameře nevidíte ten rozdíl, ale jedny jsou prostě zkrácené kuloty a jedny jsou prostě dlouhé až na zem. Takže je to na vás, jestli chcete ukazovat kotníky nebo nechcete ukazovat kotníky. A samozřejmě, že bychom se nevystačili pouze s pouhou béžovou. A samozřejmě musíme tady pro vás mít také černou. Já mám na sobě dlouhou verzi a tady vám ukazuji tu zkrácenou verzi, která je vlastně do takových těch 7-8, takže vám jde vidět kotníček a bota. Za mě kalhoty, které nechcete sundat. Skvělý trend. Třetí modní trend, který na mě můžete vidět, je svěží barevnost, to znamená limetová. Není náhoda, že Beate Hejman, Kira i Monary zrovna v kolekci inspirované Římem dala limetovou, protože limetová je svěží šťavnatá barva, která lichotí a hlavně skvěle doplní šatník, který je postavený na béžové, na bílé nebo černé. A to je dost hodně velká část šatníku. Věřte tomu, že opravdu ženy mají hodně postavené šatníky na těchto třech základních odstínech. Na mě můžete vidět aktuální módní trend a to jsou háčkované topy. Já zbožňuji tyto niance v módě, protože dají do klasické černé něco extra. Ale samozřejmě pro ty z vás, které by třeba ta limetová zajímala úplně jinde, tak tady máme tričko, které má véčko, kapsičku, kimono rukávek, rovný střih a takový lehký odlesk v té limetě do stříbrna. Takže zase paráda. Opravdu tady bude vypadat i džíny tričko, taková to kliše, které příliš nemám ráda, tak zrovna v tomto modelu bude vypadat báječně, protože opravdu všechno může zůstat černé, všechno může zůstat okolo bílé, ale jenom ta limeta tam prostě zasvítí. Míšo, jak byste si s tím poradila? Ano, ne každé ženě to takhle může vyhovovat, když je to opravdu krop, ale líbí se jí to. A proto, když jsem si zvolila tento vršek, prostě pletený, krásný úplet a je kratší, tak jsem si vzala delší, nebo dostala jsem za úkol si vzít tady tento topík pod to a je delší. Tím pádem mi kryje třeba to bříško, to pupík, ale jde mi vidět krásně páseček zase, což mi vyhovuje. A pokud by byly ženy, kterým tohle toto nevyhovuje, lze si pod to vzít
topíky, které pod to máme určené. Buď černý, nebo tam můžou dát ten kontrast bílý, s tím, že vlastně krátký topík bude, krátký svetřík, ale topík bude delší, který vám dosáhne tak, že vám zakryje bříško, pupík, buď to necháte ze svetříku viset, čili to bude přes kalhoty, přes sukinku, anebo strčíte dovnitř a budete to mít vlastně jakoby tu kůži a na to budete mít krátký topík. Čtvrtá trendy, ikonická věc jara léta 2024 jsou crop topy. Já teda ukazuju opravdu ten nejkratší, který tady máme, navíc se šňůrkou, kde si můžete potahovat výšku toho crop topu, jak je vám libo. Podmínka nutná, pokud nemáte vysportované, geniálně propracované břišní svalstvo a kůži natáhlou jak top modelka, tak důležité je právě nosit ty vysoké pasy, které vám opticky vlastně ukáží tu část postavy, která je pěkná i v pozdějším věku, takže tady tato partie nad pupičkem vždy bývá jako kukatelná a tím pádem je to sexy, ale neukazujeme něco, co nechceme, aby bylo vidět. Další možnost je to udělat tak, jako jsme si, nebo si ukážeme s limetkou, kdy si podvlečete tílečko a na to nahodíte ten crop top, což je taky fajn varianta, nebo můžete podlékat různýma síťovinkama a tak dále, nebo tyto crop topy využít pouze na dovolenou. Je to čistě o vás, jak to posunete. Každopádně crop topy tady už jsou nějakou možná tak třetiletní sezónu, ale dříve patřily pouze do mladých šatníků, kde se vystavovaly ty nádherné těla. A někdy méně nádherné, ale to už necháme na těch mladých. Mládí snese vše. Každopádně, když už máme nějaký věk, tak nechceme působit úplně diblíkovsky nebo tak, že si hrajeme na nějaké mladičky. A to si myslím, že se shodneme úplně všechny i s vámi, co nás sledujete. Takže mě velmi baví, že k tomu vlastně Monary tady v té kolekci vymyslelo ty vysoké kalhoty, kdy kryjeme partii bříška a třeba i já po třech dětech už mám tu kůži prostě kolem pupičku rozpraskanou. Úplně ji nechci ukazovat ve městě na veřejnosti a tak mě velmi baví ten opravdu vysoký pás a to, že ten crop top ukazuje opravdu jenom tady ten trojuhelníček a to je prostě zvládnutelné. Navíc já měřím 1,75 m, takže většina z vás bude mít ty kalhoty ještě o kapinku výš, to jenom abyste věděli, že kdo nás nesleduje dlouhou dobu, tak abyste věděli, jak ta moje postava funguje a jak to bude vypadat u vás. Takže crop topy dávám palec nahoru, protože se dostali do elegantní módy, do té luxusní módy, mám na sobě úžasný kousek zelenu, takže vyloženě takový ten kousek na horký letní den, i když to má rukávek, opravdu nedělám si legraci, ten len je chladivý, mnoho z vás to samozřejmě ví. Další crop top, který tady například je, ale je už takový dopasovice, tak je tady tento žebrování velmi na tělo, těch kousků je tady víc v té kolekci právě do kombinací s kalhotami s vysokým pasem, ale fascinující je například tato košile bez rukávu, která je teda do pasu, dá se ale zase trošičku zkrátit tím tunýlkem ve spod, takže za mě parádní kus, který můžete použít v šatníku jako vestičku, kdo by si netroufal ukazovat páže, bříška a tak dále, tak to použije trošičku jinak v té módě. No a samozřejmě háčkované crop topy, které přehodíte bravurně i na šaty. Co mi tady Janička řekne na nové Monary? Nové Monary je barevné. Myslím si, že každý si tam najde svůj kus. Je tam opravdu od basicových kousků po velmi extravagantní kousky. Co vás oslovilo? Protože tam je podle mě dost stylů. Není tam úplně jeden styl. Co je tak něco, co vás baví letos třeba? No, mě baví, já jsem hrozná, ale já mám samé pruhy doma letos, tady. To je asi třetí pruhované tričko, takže mě teda velmi zaujalo toto. Mm-hmm. To je takové, si myslím, jako můj kus. Mm-hmm, správně, myslím, že je. Z vlastní zkušenosti vím, že je to absolutně dokonalý kousek. Super.
Skvěle. No a Míša se nám schovává kde? Ne, Míša Míša obsluhuje počítač, ale Míšo, vy to tady máte teda chviličku na prodejně jeden den. Co z té kolekce? Ani to nemusíte dotýkávat. To jsem věděla. Ani to nemusíte. Protože jsou tam barvy, jsou tam různé styly, jsou tam výjevy z cestování města, fotografie. A z kterého města poznáte to? Je tam, myslím, Řím tam je. Výborně. Ale jestli tam i něco jiného. Ne, je tam Řím, Řím. Posledním pátým trendem jsou samozřejmě proužky, protože proužky válcují módní svět a letošní jaro, léto 2024 se bez nich prostě neobejde. Já mám na sobě velmi, velmi rafinovaný kousek, kde jsou proužky udělané jemněji, v oversize verzi, spadnuté ramena a vidíte na mě, že opravdu je to kousek, který končí lehce pod pasem. Vypadá to jako boxy styl, crop top, ale je to trošku delší varianta, takže pro všechny ženy, které touží po nějakém tom šmencovním kousku, ale prostě si netroufnou to bříško odhalovat, tak já vřele doporučuji zrovna tento model. Aktuálně teď u mě vidíte tři různorodé proužky a to je opravdu fascinující, že ta móda přináší tolik variací a tolik možností. Tady opravdu sporty styl, mikinová záležitost, černá bílá, takže vysoký kontrast. Tady máme béžovou s černou, je už to elegantnější, rafinovanější, více na tělo, sexy výstřih do lodičky, prostě nádhera a opět se jedná o délku do pasu, takže k těm vysokým pasům, k těm vysokým kalhotám jako dělané. Takže si užívejte proužky naplno, milé ženy, protože dokážou co? Dokážou vymazat pěkných pár let a udělat z nás prostě šmrncovní ženy, které vědí, co se nosí, ale nemusí to tam tlačit za každou cenu. A mně už se zbývá s vámi pouze rozloučit a poděkovat za každou vaši objednávku, protože je nám ctí balit balíčky a posílat je právě vám a děkujeme za to, že jste s námi. Jestli chcete být s námi ještě víc, tak určitě nás potěší, když budete sledovat tento kanál, to uděláte tak, když kliknete na kolečko, kde je naše logo, tak už se nás jen tak nezbavíte. No a když dáte like, tak nás to potěší maximálně, absolutně a vždy, protože to je odměna za naši práci, to je odměna za to, že každý týden pro vás natáčíme tento pořad Móda bez mola se spoustou inspirativních novinek a samozřejmě si ukazujeme kolekce, které aktuálně najdete na www.lagabriela.cz. A co tam ještě najdete mimo Monary a jejich přenádhernou kolekci s podtitulem Řím, který mám teď aktuálně na hrudníku, takže opravdu nádherné zelené kamínky, které tak hrajou. Mně se to velmi líbí, je to svěží, ale tady zastavím, protože já skutečně miluji krásnou módu, kvalitní věci a tak vidíte, že bych o tom hovořila asi týden, o té kolekci, ale já bych ráda připomněla, že jsme dotiskli ještě nějaké lístky, takže na přehlídku, na fashion show, která se koná 17.4. v 18.00 v Opavě a bude to opravdová show, kde vystoupí, můžu říct, taková kapela, nekapela, bude se vám to moc líbit, takže bude tam kultura, bude tam pití, bude tam pro vás připraven drobný raut a také samozřejmě velká nálož módy, inspirace, stylingových prvků a prostě bude to parádní večer pro všechny ženy, které si chtějí načerpat to jaro do svých nejenom šatníků, ale do svých duší, doslova. Takže já se na vás velmi těším a říkám znovu, vstupenky můžete kupovat na www.lagabriela.cz, ale pozor, jejich opravdu omezený počet a já bych tady ráda udělala jako pozor, nemyslete si, že přijdete v den konání akce a budou vám prodány lístky, prosím, tak toto nefunguje, znovu to říkám, protože pár dotazů jsme zase měli, jestli stačí přijít a koupit lístek, tak to není, protože my už jsme měli kapacitu plnou, chtěli jsme, aby tentokrát opravdu každý z vás viděl úplně premium.
Geniově, aby tam vznikl v tom sále takový luxusní pohled na tu přehlídku, ale dotiskli jsme ještě nějaké lístky. Nebojte se, je to dostatečně velký sál, všichni uvidíte, ale je potřeba tu kapacitu trošku rozšířit, takže kdo by ještě měl zájem, tak teď aktuálně se spouští ještě pár lístků. Máme vlastně necelý týden do přehlídky, takže držte nám palce, ženy, protože 2 hodiny večera a neskutečně mnoho práce. Asi si to ani nedokážete představit, ale to by bylo na celý pořád vám povídat o tom, jak to vlastně všechno vzniká. Mějte se krásně a opět se uvidíme příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola zla Gabrielou. A co bude ten příští týden? Malé překvapení pro milovnice trenčkotů. A dále, kdo má rád značku Kira? Já osobně velice. A Kiru jsme pro vás sfotili na Stříbrném jezeře. Byl tam nádherně. A já můžu říct, že vás čeká modrá, přenádherná.